Laterale!
Go!
Thank you.
stali. Nebo byste vyhráli. To byste to nechte si slyšet. Na postupu, nechme se slyšet. Let's go!
Come on!
Thank you.
Tak to zkuste resetnout počítač, já jsem v Praze, takže já vám nepomůžu. Vypnout a zapnout a ještě zkontrolujte, jestli jste, pokud vám nefunguje terminál, tak se mohlo stát, že jste odpojili router síťové, takže to není v síti. To je důle pod tím pultem. Ano, ve vinárně pod pultem je krabička a tam... Musím dokonce umět, tak aby náhodou netěrá nebyla rozpojena. Zkontrolujte prostě, jestli... Ne, vinárně jsou taky. Zkontrolujte, jestli vede kábel správně, kam má do počítače. Jo, jasně. Come on.
Dobrá hra na zemi, a to se dá vyjadřit, že zjistí,
Pojďme Češi, pojďme! Thank you.